Za tu dobu, co jsem členem Selfmade Clubu, se můj biznis proměnil obrovským způsobem. Jsem tam, kde jsem si před tím necelým rokem ani nepředstavovala, že bych mohla kdy být. Pavel je opravdu velký odborník, ví, co říká a přitom je úplně normální člověk. V klubu dostávám inspiraci, motivaci, nadhled i konkrétní strategické kroky, které mám dělat ve svém biznisu. Na těch živých setkáních se mi líbí, že jsme v jiném prostředí, jsme u moře, v krásném hotelu a všechno je to pro mě neskutečně nabíjející, energeticky, inspirující, nápady tady jenom proudí. Pokud by někdo váhal, jestli Selfmade Club je pro něj, tak určitě jednoznačně doporučuju.